Ahoj lidi, já jsem Kubík.cz a srdečně nás vítám u videa nečekaného, opravdu nečekaného. A dneska je tady s námi Míša, tak Míšo, můžeš konečně pozdravit. Šusté, já se tu bouchám do hlavy. Já se lidičky omlouvám, ale já jsem si do prkínka nedal nerušit, takže tam to, co se teď bylo, soukromí. Někdo ti volal? Ne, tam se mi objevila tabulka, že někdo je online, když moje babička. Taky se dám radši nerušit, natáčíme video. Tak a my jsme tu hru hráli, protože já jsem to právě podruhé to natáčím. Protože já jsem měl úplně seklou webovku, takže já jsem to teďka bez webky. Ne! Už je tady zase! Jak Míša. Jak odsaz. Počkat, já jsem Míša. Počkej. Ne, on si ještě vezme ten skokan. Tady máš. Co to je? Co to je? Nemůžeš, co? Nemůžeš, heč, nemůžeš, co? Nechci nic kupovat za Robuxy. Co to tady je? No čo to tady koko máš? No. Počkej, tady bude, aha. Jak tam ten andílek lítá, to není andílek, to je lítající čerti. Já jsem ještě ani nevybral pokladničku. To je maminčin to je maminčin mazánek. Pardon, možná, že... On si něco koupil. Tak, já jdu za ním, já umím jumpovat. To já to dám. Pojď, já to dám. No co jsem to koupil? Dělám parkour. Kámo, dělám parkour. Dělám parkour. Co to je? Parkour jak můžu. Počkat, protože vůbec dělám parkour, když můžu dělat tady to. Když já mám nějaké takové kuličky a to když vypiješ nebo sníš, tak to normálně prostě ty zvracíš nějaké koule nebo co. A kde jsi to vzal? No to si tam koupí za 2000. Počkej, já chci jít za tebou, já to chci taky. Mami, mi to taky. Mám fidget spinner. Wow. A ten fidget spinner... Od kdy? Od kdy to jsem udělal sebevraždu. Co? To je doby, co jsem udělal sebevraždu. Víš o tom, že prostě, když umřeš, tak si to oplodníš. Hlavně, že máš růžovou jmenovku, ale máš celý modrý barák. Aj! Někdo mi to tady vykradl. Hej, kámo, já jsem ti dal... Kámo, já bych si... A zvrátím. Hej! Hej! Máme štěstí. Ano, zautoč. Dostat dělat. Já mám plamínek štěstí jako ty. Zapalil jsem ho. Taky jsem ho i zabil. Tak. Get wrecked, kámo. Žeru plameny jak můžu. Sakra. Počkej, on se tady prý nějak dostal přes to okno. Žeru plameny. Ty kámo, já žeru plameny. To asi žere. No prkínka, co tu zase? Hej, kámo, dáme mír. Počkej. Já bych jsem udělal sebevraždu. Vím, že to je... Potom to se stalo. Mám ty vole, mír, please, co. Jak dej? Aliska, 05, jak raz tam měla, Ježka. Kapusta. Jo, taky se můžete... Chytejte koule. Hej, chceš to taky? Pojď sem. Já to mám. Ukáž. Chceš to vidět? Počkej. Dívej. Ne, tak to jestli chce. Ne, sorry. Vypadni, já taky hozím.
Já hořím, ženská hoří. Peter. Ne, já nechci kraby. Já on na mě hodil kraby. Počkej, to tady já u mě taky kraby. Kura. Hoříš. Já taky hořím. Já to se chci. Yes, tak. Skáky. No. Já to bych vratkami, tady to byly. Kámo, tak to je. Běžím. Já čum na to, jak jsem rychlej. Jo, za 5000 to koupil, jo? Tvoje flašky vypilo. Já chci k tobě domů, otevři mi. Otevírej, dělej. Otevírej, já chci k tobě domů, já chci ten oheň. Bohem, já jdu zabíjet. Dej. Počkej. Hej, jak se dostanu tady odsud pryč? Takhle. Že chcípneš. Jak zvracím. Ej, počkej, můžu taky si nechat svařit? Pojď, ono to zase nedříve. Ano, to zhoří více než já. Já jsem skočil do laseru. Dobrý tady kun Míša, to je tam Míša, ne já. Jo, omlouvám se za to, že si pořád mění jména na kanálu, protože to je prostě tak, že mám nové nápady. A pak se můžete těšit na nové videjko. To videjko se bude jmenovat. Jo, tak jim řekni, že já furt nemám ten kanál, jo. No, Míša nemá kanál, tak kurva na to nějaké video. Protože kašlu na to. Ano, omlouvám se, že natáčím přes Bandicamp, umím vůbec fras nejde, nevím proč. Takže já to zkusím jak je. Takže s tím neumíš. Ale umí, jednou mi to šlo, a jednou prostě nic. Já letím. No, nelejtám, no, ale to je jedno. Můžete mi klidně napsat do komentáře, jestli chcete nějaké další videjko z Robloxu. Hop, Jestli ne, počkej, já se to... nápad, jakou... já jsem se sem probugoval. Čus. Ty bugy jsou dneska hrozné, zase jsou k tomu dobré. No, ty se nějak tady zase... Jo, na střeše, že taky může kupovat, no, to je dobré. Dobrá střecha, ještě na střeše, že může něco kupovat. Ale co to je? Hoste! Hulej. Hoříš! Zhos, pekle. Taky. Já tě uteču. Tak ne. Tak jsi chcípl, kamo. Já jsem se zabil sám. Já vím. Koupil jsem si světla. A nevím k čemu. Světla jsou... Bože, to je zrůda. Houpy. A víte, co jsem jednou řekl? Houpy, to byl minulý rok, ale pořád ve stejně ve čtvrtek. Já jsem rychlej. What the fuck? Jsem rychlejší než moje máma. Čum na to. Tak jsem probuguju. Já chci šetřit do prkínka. Co to je zase? Hop, co chce? hop. Nezájem, Mám zájem, o youtubera. Boženíš se mnou. Počkej, já jsem něco koupil. Počkej, přestaň. Počkej, přestaň. Já chci jenom to vědět. To jsi sakra koupil. Já
Nevím, co Se sakra koupil. Počkej, přestaň. Přestaň ty vole, ty si... Kolik máš peněz? Volíme! Když to tak nepůjde, podobně tak to půjde později. A ty chcípneš. Jsme si ale dávali hubánek. Hej, pojď sem. Já jsem ti zdrhnul. Ne, a chápeš, že prostě když uděláme to, jakože budeme zvracet, tak to je jako hubánek, pojď sem. A takhle se můžeme klidně... Ne! Jakože prostě dívejte, když udělám tohleto, tak dívejte. Uj. Hop. Do prkynka, to se. Tak víš, už mi půjde 5000 a já ještě nic. Jsem si fešák, Pane bože, já si ještě chrochtám. Tak kurník, tak já první koupím tady tohle, to co to jako... Za 2000 jsem se koupil za 600. Čískloku. Nechci. Get wrecked, kamo. Hůl, lamenej. Bože. Jedno takové. Pane bože. Jo, já jsem vlastně chtěl říct to, že prostě když... Hůl, plamenej jak můžeš. Takže hop. No a když vlastně jsme u toho, tak prkýnka mi svědí ucho. Hej, co? Hej, pojď, dáme si hubánek, pojď sem. Teď mám plný život, pojď ty taky, pojď. Musíme jít proti sobě, ne, dívej, ještě ne. Pojď sem, počkej. Počkej, počkej, stoj na stejném místě. Za 3, počkej ještě, za 3, 2, 1, teď. A hubánek. Žer oheň. Oheň je zdravý. Hule. Jau. Hej, hoří tu. Ještě jdu. Ne! Hop. Ne, co jsem to udělal. WTF? Já jsem si říkal. Tak čertuje, teď je to čert, co by to asi štuje k čertu. Čum, udělám hop. Šetřím se na tak to Ale čum na nějak skočím na tvoji střechu. Co to je za zbraň? Hej, dívej na to. To je raketomet. Dívej se na to. Jak to? Vyslyšíš ten zvuk? Počkej, já nechci... Jo, slyším. Počkej. Já ti chci ukázat něco. Čum na moje boty nový. Co jsem si koupil v Tesku. Chceš taky, co? Čum na to. Wop, přes celou mapu. Já budu chránit tady tohoto týpka, počkej. Hop. Ují. A hop na tvoji střechu. Nice! Beru tvůj raketomet a jdu je rozstřílet. Ok, budeme spolu. A tam s tím týpkem, jo? Počkej, pojď za mnou. Já ti ukážu, jakým týpkem ještě budeme. Tady s tím, jo? Tady, počkej, já chci zabít. Tady s tím týpkem. Tady s tím týpkem budeme, jo? Jakože budeme chránit. Tady s tím. Jo? Počkej, já tady střílím raketometem nějakou holku. Tady s tím. Ne. Ty, malej hajzlíku. Pif. Jste mi za chvilku What? Šus, kluci. Ty boty jsou dobrý. Hop. To co, já jsem skočil přes celou mapu. Z tého baráku jsem přeskočil až přes celou mapu s těma botama. Super.
Fargo, prkým. Ne. Kam to skáču? A? Co to? Já lítám. Mami, já lítám. To jsou tak retardovaný boty. Nice. Ne! OK, jsme tu zpět. Hop. Kam zase skáčeš ty? Inteligentné. Počkej, Ne. můžeme jít točit. Hop. Kam zase skáčeš? Co děláš? Pardon. Dobré, Co dělá ten inteligentní? Ale jak normálně vidím ty tečky. Já vím. Jsem u tebe doma, čus. Chytej. Počkej. Počkej, se omlouvám, ale já mám asi úplně na plné pecky. Počkej, Míša, ne, já jsem říkal, že jsme spolu, dejte mi. Já letím domů, čus. OK. To je taky. Škoda, že nemám gabočám. Ale štěstce. Hello, neighbor. Ahoj. Soused, prosím tě. Už ani krok. Do domu, tak. To je všechno, co jsem si od tebe přál. Nepřál. Ahoj, jsem tvůj soused, prosím tě. Kam letím? Kam letí ten inteligent? Kde ze schovku hrát? Stejně bych vyhrál, tak už vypadí. Ale. Ví. Co to dělá za oblouky? Sorry? Já. Zastřelí. Dobře. Střílem jak můžu, ale má nějaký pružiny. Či co? Yes, hoří. Chcipni. Jo, chcipla. What? Co to bylo? Víšo? Halo? Pardon, ale něco se stalo, takže... To tohle nehraje. Pardon, se strašně moc omlouvám, ale asi Míša odpadl, to je na malý střih. OK, jsme tu zpět a Míša je offline na Skypeu, protože asi mu vypadla omylem asi síť. Takže to asi bylo omylem. Takže omluvte ho, protože jako někdy se přece jenom stane, že to. Takže teď budeme asi jenom sami. No. Nevadí. No a jelikož tato hra nevím, kde vznikla, takže je to dobré. OK. Je tam zase. Třeba... Nechci mám pořád s těma hlenami. Find the fort of orange. Je to jako mé. Ale máme tu první zákaznici. Já se budu bránit, neboj.
Štví mě ty zvuky. A švítí mě. Tady máš ty svíňo. Hotovo. No, já jsem teď mlčel, protože jsem se jako fakt soustředil. Ne, já jsem šel do jiného. Já jsem šel do jiného, do prkínka. Proč, co je tady tak s ním? No a jakož asi to za chvilku budeme muset ukončit. Ne kvůli tomu, že mám něco, jo, ale tak prostě musím to ukončit. A vy se můžete těšit o prázdninách na nějaké videječko. Bude tam asi několik. Jestli dostali k narozeninám kameru, tak něco natočíme. Buď nějaký challenge, prostě nějaké videjko, nebo nějakou odvahu, jsme pořádně chlapi. Asi už se můžu odpojit, že? No, ani nemusím. A já doufám, že jste se dívali na toto videjko. A já jako vás zdravím, jako já srdečně vás zdravím, jako Kubík.cz. A strašně jsem rád za těch 6 odběrů. A budu moc strašně rád, budu srdečně moc rád, že tam bude více než 6. A dokonce i nejvíce lajků. A je tam zase někdo. Jdeme na ně. Uděláme jednoduše. Pic. Je taková ne. Bude zíráme. Dávám tam odkaz na Facebook. Takže vy se můžete klidně podívat, můžete se mě přidat, já vás klidně přijmu. A já teda fakt doufám, že jste se dívali na toto video a můžete se těšit buď to na Plants vs Zombies Garden Wolf 1, anebo na Hello Neighbor Alpha 4. A nebo můžeme si někdy dokonce zahrát World of Tanks, anebo ten Minecraft. No a já teda doufám, že se fakt viděli toto video, zanechejte tam nějaký komentář, like a odběr a tak já teda se s vámi loučím, Kubík.cz a tak ahojda.